Ahoj, já jsem Tomáš Nosek z Vegas Golden Knights. Dneska jsem si pro vás připravil takovou ukázku svého tréninku, co je dobrý dělat v této době, kdy jsou všechny posilovny zavřený, že vám stačí bohatě, když jste doma, nebo venku v lese si zaběhat, takže jdem na to a ukážem si, co budeme dělat. Tak, jako první, určitě spousta z vás má tenhle ten válec. Používám jak před tréninkem, tak po tréninku. Před tréninkem na rozcvičení, po tréninku na uvolnění. Je dobré, když před tréninkem se nějak zahřejete, ať už nějakým klusem nebo na kole. A pak si ukážu nějaký cviky teďka, jak se rozehrát pomocí i tohoto válce. Tak, první cvik, a se povalím na tom takhle na spodní části hrad. Druhý cvik na zadek, když si povalím. Jdeme rozcvičit do lesa a zabíhat. Tak teď jsem doklusnul do lesa a udělám si atletickou abecedu. Tak, tohle byla atletická abeceda, taková menší rozcvička, teďka mě čeká trénink.